Po hraní každý díl vysušíme vytěrákem, takže ji protáhneme skrz. Při vysoušení nikdy nepoužíváme sílu a můžeme si pomoci krouživými pohyby. Náustek otřeme pouze po vrchu, nikdy kapesníčkem nezajíždíme dovnitř. Vnitře komínku lze velmi šetrně ošetřit navlčenou vatovou tyčinkou. Pro prodloužení životnosti podlepek je též hodné je vysušit originálními nebo i například cigaretovými papírky. Na závěr každý díl otřeme dělenicí, abychom zabránili oxidaci stříbra.